už v roce 2017 vybojovala Kateřina Siňaková na okruhu WTA hned dva singlové tituly. Své první a bohužel do této chvíle také poslední. Marné čekání na další trofej ze dvouhry pokračovalo totiž i v sezóně 2020. Navíc to byly tenisové měsíce, kterými se 24-letá Češka z velké části protrápila. Mnohé naznačily už úvodní podniky, se kterými se rodačka z Hradce Králové loučila v nejkratším možném termínu, tedy v prvním kole. V jinak oblíbeném Šenčenu, kde před 3 lety Kateřina dokonce triumfovala, jí tentokrát velmi rychlou stopku vystavila v tomto duelu Ruska Jekaterina Alexandrova, mimochodem pozdější šampionka. Smůlu na los měla majitelka dvou grandslamových titulů ze 4 hry i na následujících akcích. Na Australian Open získala v Melbourne proti krajance Petře Kvitové jediný gem a po návratu od protinožců si na ní pro změnu v Petrohradské hale smlsnula i do fantastické formy se rozjíždějící Kazaška Jelena Rybakina. Za 1:20 Siňakovou porazila 6-3, 6-4. Premiérového vítězství v hlavní soutěži se tak Kateřina Siňaková dočkala až 18. února v Dubaji, tedy na stejném místě a dokonce v ten týž den jako o rok dříve. Tehdy to odskákala Chorvatka Petra Martič, teď Karolína Muchová. České derby bylo dlouho poměrně vyrovnanou záležitostí a o postupu nakonec musela rozhodovat až 3. sada. V té už Siňaková jasně dominovala, když těžila z velkého počtu soupeřčinných nevynucených chyb a uštědřila krajance dokonce nepopulárního kanára. O den později ale už Siňakovou nepustila dál stará známá z předchozího turnaje v Petrohradu Jelena Rybakina, která zase vyhrála hladce 2x6-3. Poté v Dauhá, stejně jako předtím v Dubaji, králové hradecká rodačka znovu úspěšně zvládla kvalifikaci. V hlavní soutěži už pak ale neobstála. Na ty její síly byla v téhle partii Tunisanka Ons Jabeur, která v zápase ztratila jen 5 her. Aniž by to v tu chvíli tušila, byl to pro Kateřinu nadlouho poslední duel na té nejvyšší úrovni. Rozmach koronaviru totiž znamenal přerušení dění na dámské túře a s ním spojenou několikaměsíční pauzu. Alespoň částečně se jí českým organizátorům dařilo od konce května vyplňovat celou řadou nejrůznějších domácích akcí a Kateřina Siňaková přitom byla jednou z nejaktivnějších. V průběhu několika týdnů absolvovala celkem 19 singlových zápasů, zahrála si finále turnaje ve Starých Splavech a představila se i v rámci charitativního týmového projektu Tipsport Elite Trophy. V něm si ve dvouhře připsala na své konto 2 partie proti Kristýně Plíškové. Zatímco v Praze na Štvanici s ní prohrála, na začátku července jí na prostějovské Antuce porážku oplatila a zvítězila 7-5 a 6-4. Tak já jsem hlavně se snažila, já spíš budu soudit podle toho posledního zápasu, tam jsem hrozně hrála přes druhý servis a Kristýna mě tlačila a tady se mi to naopak povedlo, že já jsem jí vracela co nejvíc servisu, nechávala jsem jí ve hře a já jsem servírovala dobře, takže prostě jsem jí trošku vnutila tu moji hru a o to víc si to cením. Po oficiálním restartu sezóny na okruhu WTA šla ale Kateřina Siňaková zase od porážky k porážce. Z kraje srpna na Prague Open v prvním kole nestačila na Slovinku Zidanšek a další neúspěchy přišly o něco později na amerických betonech. V New Yorku česká tenistka nejprve v generálce na US Open nestačila v tomto duelu na belgickou kvalifikantku Kirsten Flipkens a podlehla jí 2x3-6. No a na samotném Grand Slamu si pak proti Estonce Kanepi uhrála jen 3 gemy. Návrat spoza oceánu a s ním spojený opětovný přechod na Antuku ale přeci jen znamenal pro Siňakovou alespoň mírný obrat k lepšímu. V Římě si dokonce v tomto souboji prvního kola vyšlápla na bývalou světovou jedničku Angelique Kerber. Německou soupeřku přestřílela 23-11 na vítězné údery a důležité bylo i to, že udělala jen 12 nevynucených chyb. Ve druhé sadě trojnásobná grandslamová šampionka jen tak unikla potupnému kanáru. I tak ale s Kateřinou prohrála hladce 3-6 a 1-6. A tenhle parádní výkon už ale Češka bohužel nenavázala ve druhém dějství, když Rusce Kasatkyně sebrala pouze 5 gemů. Turnajovým maximem Siňakové v roce 2020 byl zářijový postup mezi nejlepších 8 na podniku kategorie WTA International ve Štrasburku.
konečně porazila alespoň dvě soupeřky v řadě. Nejdříve otočila duel s Američankou Perou a pak si za necelou hodinu a půl v tomto zápase poradila 6-2, 6-4 s Jekaterinou Alexandrovou. Utkání bylo plné krásných výměn, především z české strany, a všechno vyvrcholilo proměněným matchbolem, který stál opravdu za to. Byl to hodně těžký zápas. Hráli jsme spoustu dlouhých výměn. Jsem šťastná za to, jak to nakonec dopadlo. Siňakovou tak ve Štrasburku nakonec zastavila až ve čtvrtfinále rozděleném kvůli dešti do dvou dní Arina Sabalenka. Běloruská favoritka ale měla co dělat. V rozhodující třetí sadě totiž prohrávala už 1-3, přesto výsledek ještě stihla překlopit na svou stranu. Slušnou formu si pak někdejší světová deblová jednička odvezla i do Paříže a na opožděném French Open z toho pro ní bylo třetí kolo. Samotný závěr sezóny pak už byl pro Kateřinu zase ve znamení porážek, byť po neúplně špatných výkonech. V Ostravě se o postup přetahovala ve dvou dramatických sadách s americkým supertalentem Coucou Gauff. V prvním setu Češka dokonce podávala na vítězství, jenže klíčové momenty pak zvládla lépe její soupeřka, stejně jako v dějství číslo 2. Byl z toho tedy výpadek hned v prvním kole, podobně jako poté na poslední akci sezóny v rakouském Linci. No a tím už pro Kateřinu Siňakovou definitivně skončil tenisový rok 2020, který se příliš nepovedl. Ve dvouhře propadla světovým žebříčkem na aktuální 64. místo a ve své parádní tenisové disciplíně, tedy v deblu, si sáhla jen na jednu jedinou trofej. Navíc to bylo na menší akci v Šenčenu. Směrem k příští sezóně, do které by Kateřina chtěla vstoupit už s novým trenérem, je tak určitě na čem pracovat.